Takže čus lidi, vítejte z naší reál, já jsem Glamorok Bonnie 9 a dneska tady máme další video. A dneska tady máme video Custom Night Sister Location, Custom Night. A jdeme na to, dneska tady máme první challenge, máme tady Angry Ballad na Very Hard. Jdeme na to. Tak, to nám to půjde a tohle je celkem easy challenge, takže tady to musíme vlastně jenom tu Baloru těma dveřma zastavovat. Agresivní, než. Byl problém trošku s energií, no. Nevím, jestli oxygen na 90, tak to vždycky šoknu, protože trošku šetřím energii. Super. OK. OK, v pohodě zatím. Stejně vychází ta elektřina. Tyhle Baloro, jde už pokud. Jenom stále utočí. Usmějte se. Snažím se šetřit jiným aktora. Kašlu.
5, ráno 10% kso. Nejde prostě, já to prostě nedám, to s tou energií to prostě nevydržím, to prostě...